Takže dobrý den, vítáme vás u tohoto exempláře, je to Talpa obecná. Jak vidíte, má tady své místečko, pozor, je hodně agresivní, takže vždy musí být takhle zapoten, aby nám nezautočil. Takže podíváme se na ní detaily. Takže toto je Talpa obecná, je to nejvíc koníno, má dřevěný nohy a dřevěný ruce a je taky slepá, že má hlavní oči jenom skloněný. A to mám vždycky ke všemu. Mrtko. Mrtko. Pojď. Pojď. Takže děkuji za... děkuji. Topa.